poslední době si mě spíš spojují s úsilím o zrovnoprávnění gay a lesbické minority v naší republice. Možná, že málo kdo si pamatuje na mé působení v divadle E.F. Buriana, kde jsem 10 let hrál jako člen činohry. Je pravda, že rok 89 pro mě znamenal zlom v životě, nejen z toho společenského hlediska, ale především z toho důvodu, že jsem přestal být tím aktivním hercem v divadle. Dodnes mi zůstala profese v podobě dabingových studií a práce v rozhlase a že jsem se začal věnovat organizační práci, manažerské práci v čele gay a lesbického hnutí. Ono to možná zní tak jako vznešeně, ale za tím vším se skrývá spolupráce s mnohými lidmi z nejrůznějších profesí, kteří se pokusili o jediné, prostě dostat do společnosti, do myšlení lidí změnu. Předtím se o této minoritě vůbec nehovořilo, když tak jenom v tom pejorativním, negativním slova smyslu. A teď si myslím, že se nám podařilo to nejdůležitější, sdělit občanům téhle země, že jsme pravoplatní lidé, že máme svůj humor, svůj život, že nikomu neubližujeme. A tak jsem velice rád, že se podařilo z 10% za 15 let změnit vstřícnost české společnosti na 70%.